Tak ne, tak jako ono to je podle skutečnosti, ale přece jsou tam i nějaké věci už autorský, to prostě nikoho nezajímá. No. Udělej mě prostě návrh titulku tak a ten příběh poskládáš prostě tak, jak byl od začátku. Nekonečno. Krásno. Film? Když jsem nevěděl, tak asi bych řekl příroda. To je blbá otázka. Asi to dusno. Nohu. Přehrada. Krásná přehrada. Víš, o co jde? O to trhnutí hlavy dozadu. Jo? A potom, aby si šel rychle k zemi. A šel jako hned na zem, nic moc nehrál. Tiše, prosím. A akce! A to celé vzniklo tak, že vlastně Dan Straits přišel za Ondřejem kdysi už dávno, že by chtěl s ním udělat někdy nějaký film, svým způsobem jakýkoliv. A Ondřej vytáhnul ze šuplíku, že zrovna něco píše a že to zrovna má dopsaný a jestli by to nemohlo být ono. Ale skutečně to tak bylo, že to bylo třeba 2 dny potom, co jsem dopsal s Petrem Vidrou tu první verzi. Tak já jsem jim říkal, no hele, já mám dokonce i svůj scénář, akorát se ještě musím zeptat kamaráda, jestli mi to dovolí. Zaplať pánbu paráda, že tahle ta první verze byla, protože je pravda, že já bych asi, když by se řeklo tohle téma, tak by ze mě jako nic moc nepadalo, protože to je velmi osobní, ale naopak zase právě ta osobní rovina moje plus ta chemie, to soužití, jak se s Ondrou známe, se do toho zapracovávala potom posléze a je z toho ta xtá verze, kterou teď točíme, no. Pamatuju se, jaký to je se topit. Nemůžeš se nadechnout. Trhá ti to plíce. Hodně věcí je inspirovaných tou realitou, ale už je to jako umělecký tvar, je to prostě jako fikce vytvořená na základě tady těch věcí, ale přičemž nikdy neopouštíme to, že vlastně ty figury, které hrajeme, s náma mají jako hlubší spojení, než jenom postavy. Jo, ale je to tak, že to není, že bychom ve filmu hráli sami sebe. No, docela podstatný je, že kluci potřebovali se vypsat ze svých historek, tudíž tam bylo spoustu ještě jiných postav, které se objevily třeba jenom v jednom obraze, nějaká holka, protože Martin s ní kdysi chodil na Gimplu, tak si ji tam připsal a já jsem říkal, kluci, to fakt nikoho moc nezajímá, škrtáme. V konci se do toho zapojila i Česká televize a Jarda Sedláček, jakožto dramaturg za Českou televizi, tomu taky hodně pomohl, protože měl úplně čerstvý oči. Já myslím, že lidi nemají točit zběsile jeden film za druhým. A jich ani nechtěl. Teda takhle, netušil jsem, jak moc mě to veme. Já vím, že jsme točili v bytě mojí tety a vím, že byl takový záběr a vzadu je kuchyně a já jsem koukal, byl tam Karel Roden a Jarda plesl a já jsem najednou říkal, ještě dejte dozadu hrnek, nalijte do něj horkou vodu, ať se z něj kouří. Oni ho tam dali a to ten obrázek tak jako dodělalo, to na divadle nikdy nedocílíte. Jednou malinko. A teďka o trochu rychlejší ještě, jo? O malinko. O malinko. Začíná pršet. Co mám dělat? Já nevím, jestli jste si všimli, ale prší. Tak stop, no.
právě se netočí. Proč se netočí? Přineste to šampaňský někdo. Počkej, ty to neříkej, on to točí, takže to je hrací šampaňský, který vlastně mělo hrát a je to nealkoholický šampaňský, takže to si Ještě jednou, Janě, řekni tuhle větu, to bolí. Mně to přišlo velice zajímavé, já jsem to měla, jak říkám, zprostředkovaný tím Martinem. No a o Ondřejovi vím, teda jsem přesvědčená, že je velice nadaný, tak já jsem se těšila na tu spolupráci moc a ten scénář se mi líbil, jak jsem věděla, že nenapíšou určitě nějaký klišé a navíc, že to bude mít ještě takový určitý nadrámec, že to bude mít ty prvky vlastně humorný nebo takový až surrealistický, takový vyšinutý a zároveň velice realistický i teda tragický, takže tyhle ty polohy, že se tam střídají, to pro mě byl příslib teda ty kvality velký pro mě. Máme i seznamku. Ukaž Blaničce playlist. Máme tady Mozarta, Bacha, Schuberta, Dvořáka, ale můžeme zahrát i něco jiného. Cokoliv. Stop. Koukáš jak na Já jsem to teda četla, hned jak jsem dostala ten scénář a Karel potom taky, no tak jsme o tom mluvili jsme o těch postavách. Karel říkal, co se mu zdá zajímavý na tom, no a protože s Ondrou pracoval, věděl tak, jaký má způsob režírování. No já jsem se na to moc těšila, protože právě ten jeho přístup režijní je takový specifický a myslím, že pro herce je teda ohromně příjemný. Máš pohřebáku, ať ho jdou doložit, jo? Já ho zabiju. Normálně tam půjdu, v tom záběru ho zaříznu. To je to. Čekal jsem všechno, jako věděl jsem, že to bude strašně náročný a není. Je to parádní. Jako to je, nikdy jsem si nic neužíval, mám pocit jako tuhle práci. Já mluvím! Když bude mluvit režisér, tak nic hercům prosím neříkejte. Na mě nekřičel, to by si mohl zkusit. Na mě se vůbec tak nějak nekřičívá. On tak toho člověka na mě tak jakoby stáhnul, že jsem jenom tak jakoby s ním tak jakoby šla. Lepší už to nebude říkat? Jo, jako hysteričnější. Herečky obecně mají tendenci zatajovat, že ženy umí být hysterické. Ve filmu se tváří, že to je jen tak drobně. Jsme začali jako s Karlem a s Jardou, který jsou teda opravdu jako dvojice ultradivných lidí jako v tom scénáři, což já mám samozřejmě rád a hrozně to, myslím, že to tomu hrozně pomohlo. No zajímavé pro mě tím, že je taková jako zvláštní, no. Tam mě baví dělat zvláštní věci. Takže postup jako vždycky. Řízneš jí hlavu. Pak to zkrátíš tady na krku, hlavu tam v pohodě položíš a bude vypadat spokojenější než kdykoliv předtím v životě. Mě strašně potěšilo, že jsem se tady potkal s Karlem Rodenem, že hrajeme takovou dvojku, že vlastně po 2 letech spolu točíme, po 4 sluncích a že je to teda opravdu jako jiný typ role, než který hrával. To těžko říct, jako já si myslím, že to je jiný, než jsou ty současné české filmy. Má to pro mě takovou příjemnou nadsázku, přitom to doufám bude taky vážný. Já jsem nadšený. Já jsem jako bohužel, to je debilní, že to teď točí, já jsem prostě z toho nadšený. Mně se líbí herci, mně se líbí, co dělají, jak hrajou, mně se líbí, jak to lidi točí. Prostě já jsem nadšený i z režiséra. Cokoliv, jo? Na šátra, brokovnici, na jo? Jo. Stop, krásný!
Stop. Překrásný, překrásný. Stop. Kouzelný. Tak ještě jednu takovouhle. Jakmile uvidíte, že takhle jako hraje, tak začnete tančit. Kompárs. Chce kompárs? A akce. No, já samozřejmě nevím, jak dopadne film, ale už jenom proto, jak tady je hezky, jestli se to do toho filmu dostane. A vzhledem k tomu, co chlapci napsali, tak by to mohlo být docela řízné. Ty vole, ty jsi ale fakt profík s výcvikem, ty jsi šel na zemi a stará kurva se slivou. Začni, co čumíte, ruku nejdřív. Co čumíte? A teď. Rozejděte se! Tohle je policejní akce! A ukaž jim, tohle je policejní akce. Tohle je policejní akce! Ne, druhou ruku, kdyby si udělal jako... Rozejděte se! Tohle je policejní akce! Stop. Pro diváka je možná o trochu složitější se v tom vyznat, co je to za žánr, anebo jak moc vážně to s náma ten vypravěč myslí. A proto jsem se snažil v té hudbě vlastně jakoby někdy, kdy už by to bylo moc třeba matoucí, tak jsem se snažil vlastně tu emoci tam vyjádřit, aby to bylo jasný. A naopak zase někde třeba jít proti tomu, co vidíme v obrázku, co se týká nějaký akce. Tak jsem třeba nepopisoval v té hudbě moc to, co vidíme, ale spíš to, co máme cítit. Já si třeba o sobě nemyslím, že jsem jako autor. Myslím, jako, že umím psát. Ale tím, kolik jsme na tom strávili času a tím, že přece jenom je to pro nás výjimečná látka, mám pocit, že to celý má jako hlubší důvod a mám pocit, že to má i nějaký jako hlubší výsledek. Že je to nějaký příběh, který by měl mít všechny rozměry, který tak příběhy mají. Že je tragický, zároveň strašně směšnej někdy, vtipnej a někdy prostě hroznej. Já nechci, aby to byl běžný zážitek pro lidi. Aby prostě odešli a na ten film třeba nezapomněli. Já vám něco řekl, když se podíváte na ten můj ksich, tak si řeknete, jak je možný, že 67letý chlap si nechá tohleto s ksichtem udělat. A já se tam společně s australskou hátrkou skupinou AC/DC What do you do for money, honey? Co všechno uděláš pro peníze cukrouši? A teď už mě nechte.